čekáme na hodnotné jídlo. Wir möchten ein Essen bitte. Wir möchten Riese. Du isst kein Berliner. Naja. Riesengebirge. Das stimmt. Warte einen Moment bitte. Bitte schön, gern Sie bitte. Wieder vidíme to, to vyčistí, já si říkám, že tak bude vidět. Jo, to se to nemůže. Ty jsi takové naše šuňátko, co si nemě příliš rád. Jo, Zuzu, ty ztratila jeden z té pyramidy. A já jsem si ji našla. Je ty pod lavici tvojí, nebo na lavici, nebo někde tam. Chceme. Další nejčím. Martin! Ahoj, zamávej. Máma. Čekaj, a oni mě tady mají z hlavy. Co to je uletek? Co? To je uletek. Ne, to je a oni tady si dějí z hlavy. No, dobrý den, Jan. Dobrý den, ich bin Gunther Kaiserhofen. Co by se dneska dobře najít? Se to mějeme. Jo. Kristova doho. Že prdele. Je tak populární stavničku. Totiž ale film. Nebo jak se to mluví? Tím já jsem Olgy Havlovec, je? Olgy Havlová je pravda. Takže, a ty to na škodní stránky, co řeknu. Očima si dělá. Čtete. Dejte do pusy. Dobré, mám si kde jste. To bude film Gymnázium Olgy Havlové 2, realita. Těže to tohle, to. Oh yeah. A to je tohle, to bude takovou konsistenci. Houbičky, jo, člověče. Veřejně na ulici. Jedoucí matce. Co? Cože? Ovo tohle udělej, tak tady tak předpustí. Ne. Já budu řekl, jak jí chutná. Počkej, ale jo. Ne, dáme To jako, nevím. to nedělá. Kubovičku mu natočím, jak mu chutná. Tak. Nemáš strašně super brýle, které jsou na tom videu. Cože? Nemáš strašně super brýle, které jsou na tom videu. Disco brýle? Brýle, to pětáte? To jsou ty normální brýle. Takový tomu nespěšil znal? Ale to šel, jo, tak dá. Dva odverči se mi zabavil, nebyš to nebudu mít já. Konar byl nejlepší brněč. Konanův armor. Tak to je armor plus 2, jako to není žádná prdel. Light armor plus 2, jako to už je lepší. To už jako to v Baldurovi mít, vole. Dělá to s ním divy. Oni tak hodně dneska to dá. Ne. Že? Dalším film, který se jmenoval Gymnázium Olgy Havlové 2, realita. Zbrát to na stránku. Realita, to je pravda, to je specifické. Už tam večer? Kam? Na Bartu? Jo, asi jo, tam byl. Bude afterparty podle mě.
Ještě mám ten nastůl, takže jsem můžu to vyjedat tam nepovinně. Já taky nehodlám přijít krátkou školu. Vůbec. Já v Trpáci studoval sklepem, že to jde nějaké hospody pro herce, pro milovníky. Ježíš, to vím, kde to je. No je, no. A tak to není nic moc. Tak ale čtvrteční... Aha, Radim si vzal 2. A čtvrtek není dobrý, ale. A se má i třetí. Ty to dáváš? Ne, nedám. Ne, Já by to viděl. Já bych viděl finální. Ty dáváš na YouTube? Jo, no. Hola. Tohle to. Ne? To vidíš, že bratr stranu Masta. Od 12 strana Masta. Nejde další. Pojďte mi tady kdo. Já to chytal do ruky, Jak papám? Jo, no. Je to do huby? No to potom ještě se stříhám. Čo to je strašně dlouho, to má těch 7 minut. Takhle vypadá člověk, který nechodil nikdy na Jo, jo.